Letošní již 13. ročník folklorního festivalu v Mariánských Lázních Mariánský podzim přinese opět pestrou řadu souborů, tanců a písní, kterými od 14. do 17. září doslova roztančí celé město. Letos máme soubory především z České republiky, samozřejmě Morava, Slovensko a Německo. Na letošní Mariánský podzim přijalo účast celkem 10 folklorních souborů. Jeden z mnoha je Kvítek z Hradce Králové, je tam Vrtek z Opavy, Břeclavánek, Úsvitáček z Českých Budějovic nebo samozřejmě místní Rozmarínek, Mariánek nebo i lidová muzika z Chrástu. Hlavním místem konání festivalu bude Lázeňská kolonáda, kam také bude směřovat krojovaný průvod městem v sobotu v 10 hodin 30 minut od hotelu Krystal. Další scénu máme u Balbínova pramene a na Lesním prameni. Tam se například v sobotu 16. září od 13 hodin představí české soubory Vrtek a Břeclávek. Hlavní program celého festivalu proběhne v Městském divadle v pátek večer, kde se můžete těšit na to nejlepší ze všeho, co festival přinese. Zejména můžu zmínit slovenský soubor Majerán, který určitě tomu dodá tu správnou atmosféru a temperament. Sobota 16. a neděle 17. září nabídne návštěvníkům festivalu kromě bohatého programu také řemeslný jarmark na Lázeňské kolonádě. Sice letos máme 13. ročník, to znamená, že 13. by nemusela být úplně pozitivní, ale jelikož loňský rok nám počasí nepřálo a bylo hodně deště, věřím, že letošní rok to bude lepší, protože pro nás je to pomyslná 14., jelikož jsme měli i 0. ročník festivalu. Takže letošní Mariánský podzim je přede dveřmi a plány na ten následující jsou již v běhu. Samozřejmě to je koloběh, který se plánuje 2 roky dopředu, takže určitě do příštího roku už máme většinu souborů předjednaných, které se k nám podívají a my na oplátku se zase podíváme k ním.